Kdyby byl teď večer před usnutím. Děkuji ti dnešní dne za všechno, co jsi pro mě udělal. Děkuji ti za tvoje dary, výzvy a inspirace. Mám svoji noc a svůj spánek ve svých rukách. Vkládám do mého spánku regeneraci, osvěžení a transformaci. Děkuji ti noci, tělo a duše za kvalitní kontinuální spánek. Děkuji ti, že se probudím ve správném okamžiku, té nejlepší možné náladě, v osvěžení a s radostí do dalšího dne. Děkuji ti noci, děkuji ti tělo, duše a spánku, že jsi moje podporující prostředí. Teď to trvá jednu minutu. Vítám tě zítřejší dne. Děkuji ti za všechno, co pro mě děláš. Děkuji ti, že jsi moje podporující prostředí. Dávám proudům synchronicity a kairosovi, čili božímu načasování, moje úkoly, povinnosti, zájmy, radosti. Dávám mu je ke zpracování, k přeskládání a k proměně. Děkuji mým navigačním neuronům, že reagují na proudy synchronicity a že dělám správné věci ve správný čas na správném místě se správnými lidmi. Aktivuji pro zítřejší den moji radost, odhodlání, nadšení, úspěch, výhru a zdraví. Teď jsou to 2 minuty.